Ahoj, chtěl bych vás přivítat u 20. dílu pořadu s Jirkou Valčtina. Dnešním hostem byl Marek Palička. No a vy se v dnešní epizodě můžete dozvědět, kde to celé začalo. Ve finále to začalo někdy v jeho 12-13 letech, kdy si s dětma hráli na louce a chtěli tam prodávat. Pak prodávali pivo na Jičín město pohádky, no a nakonec měli akci pro 3,5 tisíce lidí, kde dokáže dostat kapelu Krištof do Jičína a provozuje několik gastropodniků v Jičíně. Sponzorem tohoto pořadu je taky Studio Tiles, které naleznete v Jičíně na Ruské ulici 53, kde mají svůj showroom, kde se můžete podívat na jejich obklady, dlažby a tak dále. Takže pokud stavíte dům nebo rekonstruujete, tak sám skočte podívat a nechte se inspirovat. Můžeme. Dnešním hostem je Marek Palička. Marku, ahoj. Ahoj. Jak by ses představil našim divákům? Tak, jsem Marek Palička, 41 let, dvě děti, 10 let ženatej. Výška váha nás nezajímá. A dělám to, co mě baví. Aha. Co to je to, co tě baví? Hrozně rád přijímám výzvy. Největší vždycky pro mě impulzem a tím hlacím motorem je, když mi třeba na začátku nikdo nevěří. Tak to mě strašně moc jako startuje a já jsem takový individualista. A já nemůžu mít kolem sebe jako, já bych nedokázal třeba hrát fotbal nebo hokej, ale mě baví třeba lyžování, mě baví kolo a já rád bojuju jako sám se sebou a jako chci tak jako si to vždycky sám jako v sobě dokázat. A když jako, a vlastně o tom se dneska tady budeme bavit, a když mi jako na začátku někdo řekne, no jasný, v pohodě, ty to asi nedáš, tak naopak pro mě to je to zelený tlačítko a jdem do toho. A to je to, co mě prostě v tom životě baví a baví mě podnikat. Takže se nechci schovávat za nějakou tu týmovou práci, ale chceš být jako, že Marek Palička to dokázal? Nechceš být jako, že nějaká skupina lidí to dokázala? Ne, tak jakoby takhle se nechtěl bych to vyznělo. V podstatě to, o čem se dneska tady budeme bavit, tak je určitě týmová práce. To, že se tady budeme bavit o tom, co se povedlo třeba za poslední rok, dva, tak by se to nepovedlo, kdyby tam nebyl tým lidí, se kterým spolupracujeme dlouhodobě. A vždycky říkám, že jsme family, že jsme prostě jedna rodina a stojíme při sobě. A spíš jde o to, že bych nedokázal třeba pracovat tam třeba v multilevelu, kde v podstatě je na ty výsledky strašně moc vidět. A protože jsme tohoto podnikání taky zkusili a nedařilo se nám to. A tohle byl ten důvod, že prostě když se nám porovná výsledky, jak to má ten druhý, jak to má ten další, tak to mě prostě jako sráží na zem a já si potřebuji jako jít svojí vlastní cestou a já jsem ryba, která znamením ryba a která možná trošku i pluje proti proudu ráda. Jako asi takhle bych chtěl, aby to vyznělo. Než se dostaneme k tomu hlavnímu, ty jsi to na kous multilevel. V čem jsi podnikal teda multilevel? Hele, bylo to nějaký finanční poradenství. Mělo to v tu výhodu, že mě to nakoplo ze zaměstnaneckého poměru jít do podnikání. Asi bych se nikdy sám neodhodlal, byť to tady někde v té hlavě od dětství bylo, ale prostě největší problémem tam byl, že jsem tomu nevěřil. A druhá věc je, že se tam strašně jako porovnávali kdo, co, jak, v jakých měsících a tak, a já tam prostě tohoto nemám jako rád, to porovnávání. Jo, já říkám, já prostě si chci svou vlastní cestou a buď to dokážu, nebo to nedokážu a prostě takhle to asi mám v sobě. No. Jak dlouho se to udržou, tady toho počátečního podnikání pod někým, někdo něco dělá? Já jsem to možná, nevím, 4 roky. To je docela dlouho na to, že? Jo, tak jako já jsem zase takový, jako, že když už se něco do něčeho dám, tak chci, aby to jako fungovalo. Nechci jako každý půl rok, rok něco vymýšlet. Ono tam jako nějaký úspěchy byly, ale vnitřně. Já jsem i srdcař a to srdce tam prostě, to nebylo to ono, necítil jsem se v tom, ale jak říkám, mělo to výhodu v tom, že mě to prostě nakoplo do toho světa podnikání a viděl jsem, že to zaměstnání a už se nikdy jako nechci vracet. Co na to tvoje okolí, že jsi šel do tady toho multilevelu, který jako asi není v České republice zrovna jakože na něj koukaný, je to fajn podnikání? No to je další věc, to okolí samozřejmě, já jsem jen dokázal
Takhle, ono se říká, že jo, když nehoříš, nedokážeš zapálit, že jo. Takže jako v podstatě já jsem proto nehořel, takže jsem nedokázal ani to okolí zapalovat. A já jsem se kolikrát jako za to styděl, takže jako to... Styděl jsi se jako říct, že dělám multilevel, jo, dělám finanční poradenství. Protože znovu nevěřil. Jako já nic proti těm lidem, všechno v pořádku, ale prostě... Sice se mi to všechno líbilo, byla tam... Mně se na tom líbilo to, že mi někdo jako říká, že jako existuje nějaký, že existuje tvrdá práce a za to existuje nějaký jakoby úspěch. Jo, to, jako, to bylo super. Přivedli mě k různým zajímavým knížkám, ukázali mi jako cestu do té psychologie a tak dále. To bylo jako perfektní, to se mi na tom strašně líbilo. Ale už jsem nedokázal prostě jít a přesvědčovat tom další lidi a ještě jim prodávat produkt, o kterém já prostě nejsem přesvědčený. A to mi prostě trvalo ty 3-4 roky, když jsem si řekl, že to asi nechci dělat. Jako, byl jsem za to vděčný, že mi to jako nakoplo, jako start super, ale pokračoval jsem v tom prostě jako nechtěl. A ty jsi věřil takovým těm úvodním za mě teda kecům, pojď dělat pasivní příjem, pojď a budeš mít miliony, dělá to 10 000 lidí v České republice. Jsem nevěřil, no. Já jsem takový naivní. A kde jsou ty milionáři jako? No, přesně tak, no. Přesně tak. To já jsem si vždycky jako po těch školeních říkám, tak přesně jak říkáš. A přemýšlel jsem nad tím, říkám, tyhle, a jako, tak jako jestli to je pravda, tak všichni musíme být strašně bohatý a strašně jako musíme mít moc peněz a všechno krásný. A ono to tak nebylo, že jo. A pak přesně pak přijdeš mezi 1000 lidí a tam je těch 100 nejlepších, ale těch prostě 990 nebo 900 je tam prostě jako... Těch, co vydělává na těch 100. Přesně tak, jo. A když vidíš, že on přeje ve Felici, on přeje MHDčkem, říká, aha, tady něco není úplně v pořádku. Teď navíc jako, že jo, prostě ideální finanční poradce je takový, že bydlí u maminky, že jo, telefon na leasing, auto na leasing a tak dále. A to vlastně jako de facto jsem říkal, tyjo, to prostě jako já nechci jako takhle. Jo. A jako chvilku jsem s ním bojoval, snažil jsem se to v sobě zlomit, ale říkal jsem si, to není nic pro mě. Jako. OK. Na vašich stránkách MP Agency jsem se dočet, začalo to stánkem na JMP. Je to tak? Začalo to stánkem, já si myslím, že úplně prvotní to začalo někdy u mě v dětství. Ve 12, ve 13, asi tak jako... Prodával žvejkačky, jo? Nebo? Hele, něco podobného. Teta tady za Jičínem má chalupu a my jsme na Kočití si jezdili hrát a tam ve Kbelnici je samozřejmě taková jako turistická cesta, že jo? Tak vždycky jsme si tam jako děti hráli, že bychom tam u té cesty mohli něco prodávat a to jsem mi zarylo a už jsem tenkrát vím, že... asi mě to fakt jako bavilo, protože si to jako od toho dětství pamatuju. A do té dospělosti. A já vím, že jsme prostě vymýšleli, prostě, co by jsme mohli právě, jsme stavili stánek a tak dále. A to byl pro mě takový ten záchyt, u kterého já jsem vlastně dneska jakoby skončil. Jo. Ale úplně to první, co bylo, tak bylo, když jsem vlastně na škole chytil informaci tu, že za prvý byla nějaká možnost ve velkých přestávkách začít praktikovat nějaký jako... Bufety. Mm. A to jsem se strašně chytil. A pak najednou přišla možnost, že bychom měli mít nějakou praxi. A já jsem řekl, že tak pojďme udělat na něčím z toho pohádky stánek, tak jsme si půjčili prostě karavan, všechno jsem tam zařídil a tak dále. To bylo 97, 98. Víceméně to, co jsme, čím si teď jako procházíme, tím stánkovým prodejem, tak to tam prostě byla tak pro moje první jakoby zkušenost. Ale reálná. Prostě já jsem prostě jel do té nápojky, tam jsem se všechno vyřídil, tu komisi, pak jsem to tam odvéz. Během té soboty, kdy byl největší jábuch, my jsme tam prostě střílili piva, nevím, tenkrát za 5 Kč prostě všichni stánkaři nás úplně nesnášeli. Nějaký hot dog jsme tam tenkrát vymysleli, prostě to byla pionýrská akce, jo. Ale mě ta škola dala možnost prostě ten týden nebo těch pár dní si tam to vyzkoušet. A vím, že tenkrát mě bylo 18, s Warburgem jsme to tam naváželi, prostě hrozný krásný vzpomínky. A to byl přesně rozdíl proti tomu motelu. Já jsem se tady cítil, že to je jako, to je to, co mě strašně baví a naplňuje něco organizovat a takhle šrumec a prostě ta fronta a teď něco nefunguje. Jo. Takže rozdíl je v tom, že ten multilevel, ty seš někde tady a musíš se dostat tam, ale tady to, co děláš, ty jako začínáš tam nahoře, jo? Asi jo. Takže jako tam byla moje první zkušenost s tím reálným podnikáním a i vlastně se zkušeností
dotýkal jsem se toho gastra a vlastně jako, že něco můžu zařizovat. To mě vždycky jako strašně bavilo. Byť jsem jakoby potom si proplul různýma zaměstnáním a tak dále a úplně v jiném oboru, ale jakmile jsem vždycky v té firmě objevil prostě uspořádat nějaký večírek, nějakou akci, tak prostě jsem u toho byl já, prostě snažil se, vlastně tenkrát vím, že 2-2-4, 2-2-5, něco nakoupališti, tak to jsem tam právě domlouval taky, jo, prostě vůbec netušil, že to tam budeme provozovat my a tak dále. Takže jako jsou to takové náhody, ale takhle jako jsme se prokousávali, nebo já jsem se takhle prokousával k tomu, co vlastně dneska jako dělám, to, že se to dneska jakoby přesunulo do oblasti už jako restaurace nebo bistra nebo nějakých routů, tak to je asi jako přirozený vývoj, ale opravdu jako už od toho dětství jsem to tam jako nějak měl jako nastavený jako podnikání a i to gastro, jo. Je pravda, asi je potřeba říct, že já víc než jakoby, i když říkám, že jsem jako hospodskej, ale než jako restauratér se cítím spíš jako ten obchodník, ten podnikatel, jo. Prostě jakoby mě fakt jako lákají ty výzvy. To gastro mě strašně taky baví. Mě to baví na place, mě to baví kuchyni, ale co mě na to nejvíc baví, prostě je ten proces toho podnikání. Prostě jako mi tu zodpovědnost a tlačit to prostě dopředu a přemýšlet nad tím a řešit spoustu různých věcí, které to podnikání přináší. A to je to, co mě jako naplňuje. A to právě co v tu multilevel jako nebylo, protože tam seš nějakým živnosti, jako vlastně nemáš zaměstnance, je to takový jako napůl a jako to jsem říkal, to asi jako právě nechci. Takže jako začátek, ano, 97, 98, činnost toho pohádky Stánek. Vzpomeneš si, jak to dopadlo ve hře čísel, ten Stánek? Jestli jsi říkal, ty jo, viděl jsem si 2000, odjíždíme. Ale to nás bylo asi jako 15, 20 třída, že jsme se jako střídali, to vůbec jako, jsme o nějaký ekonomice, tam šlo jen o to prostě se zabavit, jako asi to vyšlo. Kdo vám platil pronájem? Jako škola, nebo jste se složili? Tam to možná... Protože to město jako to nepronímalo za malý částky. Tam to bylo právě, že my jsme možná pronájem měli nějak zadarmo, že to právě tím, že to prošlo z školy, nebo nějaký poloviční nájem, jako fakt se to nepamatuju. Je to prostě tam nějakých 13, 14 let, ještě víc vlastně. 23 let. No 20 něco, no. No, takže to už si jako nepamatuju. Jestli to vyšlo do plusu, já nevím, my jsme to stejně... To nezaučil jsi tam, takže bys jako dva roky vůbec, si říkal, to ne, to vůbec, to jako to nešlo, to jsme hned druhý den propili, jako to bylo, jako říkám, to bylo takový jako spontánní a to vůbec nešlo o to, tak my jsme tam vytočili, já nevím, 4 sudy piva a prodali jsme 100 párků rohlíku, jako, jo, takže jako jestli jsme prodali, jo, tam jsme se na to nějak služili, pak jsme to rozdělili, ale tam nejkrásnější na to byl ten pocit, jako. Jasně. Asi tak. Okay. Pak jsi říkal, že byl nějaký tvý pracovní poměry a ty pracovní poměry skončily teda tím, že jsi začal podnikat v tom multilevelu. To bylo někde v roce 2006, když prostě to přišlo, ono v té firmě to bylo už takový napjatý, jak já jsem dlouho přemýšlel, co s tím. Já jsem už tak jako, já jsem vlastně celou dobu, co jsem byl zaměstnaný, furt jsem vždycky jako se dotýkal jsem se různých jakoby oblastí podnikání, hledal jsem co by, kdyby a tak dále, ale nikdy jsem prostě nenašel ten impuls, jo. Vždycky jsem hledal parťáka, který by se mnou do toho šel nebo nešel a našel jsem ho teda až vlastně někde v tom 2.6 s tím multilevelem a tam jsem si řekl, ve firmě to je špatný, půjdu na ten živnosták, půjdu se živit sám. A to byl ten spouštěcí manévr, tam jsme, já nevím, do 2010, 2011. A my jsme tam už vlastně při tom, protože teď už se vlastně dostávám, to už jsme se poznali s manželkou a úplně první počátky našeho jakoby podnikání, takový ty první faktory, když to řeknu, za co začaly chodit peníze, jsou organizace různých seminářů. To, vlastně my jsme se k tomu přes ten motor jako prokousali, takže protože nás strašně bavilo, nebo mě bavilo školit, z toho multilevelu a vlastně manželka má různý licence na trénink, na trénování a sportovec a zkušenosti s extraligama. Ona vlastně pak i v 15-16 dělala hlavního dramaturka většině z toho pohádky, takže furt jakoby, my jsme se jako potkávali. Já s tím gastrem, s tou organizací, ona s tím školením, takže my jsme úplně první, říkám, faktory, co jsme vystavovali na živnosták, tak byly určitě za nějaké jakoby školení, organizování pro různé firmy nebo různé jako team buildingy. Vůbec to nemělo nic s gastrem společného a bylo to takový, že nějaká firma si někde chtěla vymyslet team building, tak
manželka, jak měla zkušenosti s tím sportem, tak něco jsme vymysleli, jeli jsme tam ve dvou, ve třech, někoho jsme si najmuli, něco jsme tam zorganizovali, vyfakturovali jsme to. Jo. Mm-hmm. Takže to byly ty prvopočátky fakt jako našeho skutečného podnikání, tím jsme se jako prokousávali. A v tuhle dobu to byl tvůj hlavní pracovní poměr? Jo, jo, to jsme to. Nic jiného, žádný příjmy jiný jsem měl. No, my jsme si pak jakoby začali vyhledávat různý další příjmy, různý jako nájmy, jakože třeba prostě měli jsme v rodině nějakou nemovitost, tak jsme ji využili na pronájem, domluvili jsme se v rámci rodiny, takže jako snažili jsme se ten příjem skládat z různých jakoby, oblastí, když nebylo, tak jsme šli si někam jako vydělat. Různě jsme to jakoby, dávali dohromady a velmi těžko jsme se jakoby, propracovávali k tím, jak bych to řekl, tou cestičkou k tomu, aby prostě to dávalo hlavu a patu. Jo. Dá se dělat od každého něco? Není to pak, že jako došel, nedá, že nedá, do toho nevěnuješ tolik, kolik bys měl? Nedá, my jsme jakoby, hledali tu příležitost. Jo, my jsme viděli, že to školení nás baví, že nás to může uživit. A pak vlastně jsme začali vymýšlet už své vlastní projekty. To byly nějaký na Žižkově náměstí, nějaký trhy pod bránou. Tam už jsme začali přemýšlet nad tím, že to chcou nějaký partnery. A tam to začalo dávat ekonomický smysl. A tam už právě, jak se stal, tam najednou my jsme prostě udělali akci a najednou z toho bylo 40 000. Jo? A řekli jsme, jo, tak to by asi mohlo fungovat. A pak teda manželka přišla s nápadem, protože to bylo někdy čerstvě po té krizi, neřeknu rok, 2013, 2014, 2015, a tam začal náš jako megaprojekt, to byl veletrhy práce, kdy my jsme řekli, hele, je tady nějaká poptávka po pracovních místech, pojďme oslovit ty firmy, protože každý jsme v nějaké firmě dělal, a pojďme jim nabídnout, že zorganizujeme veletrh práce. Zkusili jsme to v Číně. Kdy to začalo? Myslím, že 2014. Mm-hmm. 2013, 2014. Jo. Ještě předtím byly určitě nějaké trhy pod bránou a to byly takový jednorázovky. My jsme si udělali akci, z toho jsme pak třeba 2-3 měsíce žili a posledně jsme se dalšího vymysleli. Jo. A ta akce byla nějak kontinuálně jako vymyšlená, že jako bude mít byly, kvartálně, byly, nebo byly, teď nevím, jestli měsíčně nebo jenom za 14 dní, byly tematický. My, že jsme začali zabíjačkou, vlastně to, co dneska dělá masový Čín, tak vlastně s Honzou Dursanem, se kterým jsme vlastně to začínali, dneska tam dělá ředitele, tak to začalo na tom Žižkově náměstí, pak tam byla nějaký rybí trhy, vždycky to bylo jako mělo nějaký téma. My postavili jsme tam malý pódium, nějaký doprovodný program a jak říkám, jedno to bylo o mase, pak to bylo o rybách, pak už nevím, co všechno tam bylo a mělo to docela jako úspěch. Jo? Proč to nepokračuje? Nepokračuje, protože to bylo strašně jako náročné a jsou zajímavější projekty. A pak přišel veletrh práce, který byl daleko pro nás zajímavější a v podstatě ono takhle, ono, ten projekt, pak přišly jiný i do Čína projekty, které byly určitě zajímavější a my jsme to totiž měli postavit na nás dvou, my jsme to měli postavit tak, jak jsme byli ty živnostníci, že jsme si tam dva dní předem, den předem postavili ty stany, ty stánky, do noci jsme to tam stavili, ráno vše jsme to tam jeli prostě všechno zaprout, sehnali jsme si k tomu brigádníka a pak další dva dny ještě s našima rodičema jsme to pak někde na zahradě všechno to nádobí měli. Jo. Bylo to partizánština. Ale ono to ekonomicky jako dávalo, ale to se nedalo dělat takhle, že jo. Mm-hmm. Protože do toho jsme už měli malé děti a to bylo jako dobrý, jakože, aby jsme si jako vyzkoušeli. My jsme tam chytli spousty kontaktů na ty firmy. Ale taky asi budoucnost to prostě jako nemělo. A to bylo fakt jako takový, jakože výstřelky. To, co stojí jako za zmínku, je určitě ten veletrh práce. Tam to bylo krásný v tom, že my jsme udělali Čín. Najednou prostě ty firmy zjistily, že to mělo úspěch. Tak najednou, protože ta každá firma má několik třeba poboček, že jo, nebo filiálek po republice, takže najednou tam byla. Byl Kolín, Boleslav. My jsme po třech letech byli asi v 18 městech. My jsme prostě ten projekt dokázali dát do 18 měst. My jsme byli v Ústí, v Karlových Varech, v Plzni, na druhé straně Ostrava, Frýdek Místek, v Brnu jsme se vyhli, pak jsme byli ve Zlíně, Kolín, Český Budějce, jo, a to se ty 3-4 roky tak jako valilo, protože vlastně nic tady takového neexistovalo. Existovaly tady jedny obrovský, nebo pár obrovských jakoby veletrhů, ale v těch menších městech pro nějakých třeba 300 až 500 lidí tam tyhle akce jako nebyly. Takže to se nám jako dařilo.
Držilo se to velmi dobře. Zase opět, prostě samozřejmě bylo to postavení na nás dvou, bylo to už tam jakoby jsme začali mít nějaký první zaměstnance a tam vlastně de facto jsme řekli, to je přesně ta cesta, kterou jakoby chceme jít. Jo, to dává jako smysl. Vlastně de facto ty veletrhy práce vydržel až do covidu do 2020. V podstatě poslední, myslím, že jsme dělali v únoru před covidem ve 2020. Budeš to chtít obnovit? Určitě jo, určitě se k tomu chcem vrátit. 21 nevím, to ještě asi bude trošku jako mrtvý, ve 22 chcem, ale už ne asi v takovým měřítku, chcem jakoby 2-3 města, protože samozřejmě už ta doba zase jiná, ta krize ve 28, ve 29 měla jiný charakter, než měla tahle ta krize, takže už to nemá smysl, chcem, aby prostě jsme, budeme to dělat hlavně kvůli udržení kontaktu s těma firmama. Tam vlastně de facto u těch veletrhů práce, když jsme seděli s těma firmama, vždycky na tom kafi, nebo prostě jsme to hodnotili, tak tam vlastně vznikla, vlastně začaly vznikat nápady na ty eventy. Asi pamatuju, že jsme přijali z první zkusky a oni nám tam řekli, jestli bychom dokázali uspořádat nějaký větší event. Tak my jsme šli na Google a hledali jsme event a koukali jsme, co že to vlastně je. Jo. Takže takhle jsme jim jako fakt jako začínali. Nebylo to o tom, že jsme si někdy před 10 lety vysněli, že prostě budeme mít eventovou agenturu. A tam prostě, že jo, každý městě bylo třeba 20, 30, 40 firm. Tak když si to vynásobíš 15, 18 firmama, tak to je docela dobrý potenciál. A my se všema jsme byli v kontaktu s těma lidma, kteří řeší ty routy, s těma lidma, kteří řeší ty eventy. A protože jsme takový komunikativní a právě, jak jsem říkal na začátku, hledáme výzvy. Takže my jsme dneska na těch schůzkách jako seděli, poslouchali a oni říkali, no my teď budeme slavit těch 20 let, 25, 30 let a tak dále. A my říkali, no kdo vám to bude dělat a tak dále. Tak my bez zkušeností, že jo, tak my jsme se tvářili, jako že není problém. A takhle vlastně postupně jsme se dostali k organizování různých eventů, malých, větších. A vlastně z eventů pak najednou vlastně, a my tam chceme i ten route, my tam chceme i ten catering. Takže tam vlastně jsme se dostali k routům, ke cateringům a ono pak, když už toho je hodně, tak dodavatelsky to řešit nešlo. Takže jsme začali spolupracovat s různýma lidmi, se školama v Bidžově, v Pace a tak dále. A tam to celý vlastně jako asi celý jako odstartoval do toho velkého podnikání přes ty veletrhy práce a až COVID to vlastně zastavilo. MP agenci. MP je Marek Palička nebo Marek Pavlína? No, to je zábavná otázka. Ne, je to samozřejmě Mareka Pavlína. Já to MP jsem používal jako už historicky do podpisu, že jsem se někam podepsal, do mail jsem používal MP. Když jsme právě třeba dělali ten multilevel, tak jsem si vždycky psal jakože MP kancelář nebo něco takového, ale když jsme pak jako řekli, hele, jak ta firma by se měla jmenovat, tak jsme řekli MP agenci Mareka Pavlína. Že to svádí k tomu jako Marek Palička, že jo? Svádí to k tomu, ale já si myslím, že to je nám dvou, to asi, my máme ego v pořádku oba dva, takže nám to asi úplně jedno. Není to jako doma, jako že ne, bys říkal, ne, to je moje firma, je to MP a... Určitě ne, je to 50-50, v tomhle tom my jsme asi jako v pohodě, spousta lidí se nás ptá, jak to jako dáváme, nedáváme. Jako musím říct, že my se u podnikání záhadným způsobem jako nehádáme. Jako. My se pohádáme třeba občas na té akci, kdy já jako už to mám takhle nad hlavu a prostě jako já vypěním. Jsi stresař, jo? No, když už fakt to je hodně, no, jako, tak občas jako vybouchnu, anebo když to něco nefunguje. Uh-huh. Já nemám rád, když prostě jako se věci naplánuju a pak neběží tak, jak jsou, ale ne, takhle, to, že se stane něco, že se vyhodí elektřina nebo počasí, to se vždycky může stát. Ale když je jako lidský faktor, že prostě jako jsem se s někým na něčem domluvil a on to prostě udělal jako třeba jinak, nebo prostě to nezafungovalo tak, protože pak to má návaznost na dalších x věcí. A tak vždycky manželka mi chce sdělit své informace a já potřebuji si sdělit ty svoje informace, jako třeba tam vznikne 5-minutová, 10-minutová prostě jakoby přestřelka, ale to jsou jako výjimeční situace. Jinak jako u podnikání musím říct, že se asi jako nehádáme, my se asi nehádáme ani jako doma, jo. Ale v tomhle tom jsme jako zajedno, my se skvěle jako doplňujeme, protože já chrlím ty nápady, já jsem ten vizionář, který prostě běží a tu takhle to jako zase... A manželka to koriguje, jo? No, já jsem ji koriguje. Dává ty mantinely, jo? Z začátku jsem ji moc nechtěl poslouchat, pak jsem pochopil, že je dobrý poslouchat, protože ono je dobrý poslouchat jako ženy. Dává ten jejich názor. A zase to nemůže být vždycky. Ne, tak já to myslím jako normálně, že jo.
že prostě není dobrý prostě jako jít jenom dopředu, jo, protože pořád si jako musím uvědomit, že ta manželka prostě myslí, nebo ty ženy myslí na takový to zázemí, na to bezpečí, na to, jako, aby to jako fakt jako se drželo při zemi. A když jak tam je ten chlap, ten vizionář, to jsem já, tak to prostě střílím. Prostě já v zádobě covidu jsem střílel za týden 5-10 nápadů od kredlíků až po koblihy a po různý autodopravy a všechno se tam střílel a furt jsme to chrlili. A manželka vždycky to tak jako selektuje za mnou a řekne, dobrý. takže na těch akcích to je, se s tomhle tom doplňujeme. Dneska už toho je tolik, že prostě už ani na těch akcích třeba ani se nepotkáme, jo. Což vlastně jsme si už řekli asi před dvoma rokama, že samozřejmě dvě vůči, dva klohuti na jednom smetišti je špatně. Takže dneska už naštěstí těch akcí je chytolik, že tam to nezvládáme, takže každý si veme nějaký event nebo nějakou akci nebo nějakou restauraci, ale v podstatě teďka i těch akcí je hodně v těch restauracích v tom bistru, takže prostě si to rozdělujeme a de facto se jenom informujeme, co, jak to běží. No. Mm-hmm. Co byl tvůj první gastroprojekt v Jíčině, kde jako když to vezmu jako kamenej gastroprojekt, ne nějaký jakože eventy, že bys někde něco udělal pro firmu, ale co bylo první v Jíčině? Kamenej určitě Zimák. Zimák. B2, 16. Mm-hmm. Tam, jak se k tomu dostal? Zimák jsme znali, protože, jak jsem říkal, tak my jsme přes ty veletrhy začali dělat ty eventy a přes ty eventy jsme začali dělat ty rauty. A začali jsme spolupracovat nejenom s těma školama, tak jsme začali spolupracovat s Honzou Drusanem, kterým byl právě na Zimáku od roku 2011. A tam si myslím, že nám Honza hodně pomohl, protože opravdu dokázal flexibilně reagovat. Ráno, když jsem řekl, ale prostě mám tady prostě, nebo zapomněl jsem třeba pro zákazníka objednat 100 porcí guláše, tak ve 12 ten Honza to přivez a bylo to super. Takže když pak ve 2016 Honza řekl, že prostě už dál v tom Zimáku nechce pokračovat, protože mu končila smlouva, takže jsme se jako domluvili, že se vlastně převezmeme. A to prostředí jsme znali. A takže jako určitě to byl Zimák, byť jsme zase opět nevěděli. Neděsilo tě, že se Zimákem je jedna ruka v ruce koupaliště? No, Honza mi vždycky říkal, koupaliště je superový, kdyby bylo jen koupaliště samostatně, já se ho nechám. Dneska pro mě koupaliště je to super, jo. Je to jako bomba, že tam máš zajištěný kšeft na 2-3 měsíce, ale je to strašně náročný, musím říct, jo. Asi mi to neděsilo, spíš jsem byl tak naivní v tom, že jsem řekl, spíš mi asi děsila ta restaurace, protože jsme opět o tom nic nevěděli. Říkali jsme si, no tak tam budeme točit pivo, uděláme nějakou klobásu. Tak to nás samozřejmě... Čepovat, měli jsme tady pana pivovarníka. Pardon, vím, pardon, omlouvám se panu Sejkorovi. Dneska jsme si zrovna spolu volali. Ještě to pořádně nemám zalitý. A taky na to upozorním své lidi. Takže říkám, budeme čepovat pivo, dáme jako klobásu a to nám dáme. Takže to jsme za týden z toho byli samozřejmě úplně mimo, jako, že to je potřeba jako trošku začít jako řešit. Navíc my jsme měli tu nevýhodu, možná výhodu, ale v každém případě Honza vlastně už půl roku tam vlastně nefungoval. Jemu končila sezóna někdy v březnu, dubnu. My jsme se to přebírali na konci srpna. A od té sezóny... Teďka Zimák, myslíš? Nebo Zimák, obojí? Ne, Zimák. No, tak... Obojí, ale sezóna na koupaliště začíná. Máš pravdu, on možná léto ještě dokončoval na koupaliště, to už vím, že jsme tam chvíli koukat, ale Zimák už nějak fungoval, nefungoval. Prostě vím, že už tam byly složené nějaké věci. Takže my jsme de facto vstupali do podniku, který, a zase opět výzva, který de facto chvilku stál a začali jsme to tam prostě nějak ponovu tvořit. Musím říct, že první dva roky pro nás bylo jako těžké utrpení. To, že my jsme se dokázali sorientovat, my jsme naštěstí měli jsme dva, tři lidi, kteří jako ty hospody rozuměli a kteří nám strašně moc pomohli. A jak jste ně přišel? Přes ty naše eventy. My jsme už 5-6 let předtím něco dělali. Takže z těch brigádníků nebo z těch lidí, se kterými jsme spolupracovali. Takže jsi tam dal provozní nebo koho jsi tam dal? No, byla taková myšlenka. Ona teda dva dní předtím skončila před začátkem. Ale... Tak to moc dlouho toho neudělala. No, ale strašně nám pomohla, jako, kde je nakoupit, jak to celý jakoby udělat. Jo? Takže my jsme jako první den vlastně na tom Zimáku skončili za barem, skončili jsme kuchyni. Měli jsme tam tady asi 2-3 lidi, které se z těch brigádníků, takže to jako zafungovalo. Ale první dva roky, abych to dopověděl, tu myšlenku, jsme se prali s tím
personálem, ani kuchyň, ne, kuchyň byla v pohodě, ale na baru, to bylo šílený, to bylo prostě, ty lidi chodili do práce, opíjeli se, to jsem řekl, toho já nechci jako nikdy už dělat, jako jo. Pak se nám zlomilo, po těch 2-3 letech, a asi my jsme se i změnili, měli jsme svůj přístup, protože my jsme furt tak kolem těch lidí chodili a co by kdyby. A pak to najednou začalo fungovat. A najednou prostě začalo se fungovat. Se stejnýma lidma? Ne, určitě ne. Ne, tam nám zůstal. Dneska na tom zimáku je, já nevím, 6 lidí, jsou tam 3 stálí a 3 tom jsou jakoby noví. Jo. Ty klíčoví lidi, to zná ta kuchyň, zůstala, na baru jsou úplně jiní lidi. Počkej, kuchyň, ty říkáš, že chcete dělat klobásu. Kdy se to změnilo, že jako klobása nestačí? No říkám, po těch 14 dnech. Po 14 dnech jsi zjistil, že jako... jsme, to, protože samozřejmě... A byl to nátlak od lidí, jakože mohla určitě. Klobásu už nechci, nebo... No tak jsi na zimáku, že jo? Tam prostě jsou ráno turné, odpoledne se tam hrajou krajská liga, do toho nereligy, a tam prostě nemůžeš obsloužit klobásu. To jsem se jako z toho jako velmi rychle vystřízevěl. Zase opět měli... Já vždycky říkám, že ten vesmír nás jako miluje. A vždycky nás jako nechá projít tou jako uličkou jako takovou černou, ale pak na konci je to světlo, je to dobrý. Takže my jsme naštěstí hned po těch 14 dnech nebo měsíci jsme chytli kuchaře, mladýho kluka. A ten v podstatě jako si tu kuchyň vzal. Vím, že on tam prostě byl fakt jako jeden měsíc, 20 dní v kuse. Ale vodně se to pomaličku začalo jako nabalovat. Jo, protože potřebuješ jako mít klíčový lidi. Jak nemáš klíčový lidi, přes který to jakoby jsi schopen dělat, tak nemůže to dělat ten majitel. Jo? Ten majitel tomu může rozumět, nemusí tomu rozumět takhle. Měl by k tomu nějaký vztah. Jako nefunguje, za mě nefunguje to někdy něco jako dotovat a jenom čekat, že z toho něco bude prostě padat. Ale... Takže se podařilo jakoby chytnout se na těch meníčkách. V tom 2016 my jsme začali tenkrát s nějakou cenou 69 korun, víš, že tady všichni říkali, že ty zkrachovou nemáš a v podstatě, kdybychom na nich zůstali v těch cenách, tak měli pravdu. Takže my jsme pak jako každý produkt zdražovali a najednou... Proč dal takovouhle nízkou cenu? Chtěl protože jsi měla jako stavenou, já jsem si, že měla stavenou takhle Honza historicky, jo. A nevěřil jsem si. Nevěřil jsem si, že... Chtěl jsi na množství, jo? Nebo ty lidi dosáhnout, dostat ne, sobě přes ne. Cenu? Když něčemu nevěřím, tak to nechci prodávat jakoby za nějakou cenu. Prostě nevěřil jsem tomu. Chtěl jsem si to nechci vyzkoušet, ale pozor, ono... Já jsem řekl 69, ale v té době si myslím, že tady jako se meníčka pohybovaly tak 85-90 korun. Jo. Jo. No, vím, že za 90 korun nebudu jmenovat jakých restaurací, ale určitě vím, že před zimákem jsme někam chodili na ty ceny. Jako, že přes stovku se to možná jako nepohybovalo. Jo. Nemluvím o těch lepších restauracích. Jo. A my jsme se a jako... tak nechceš to dělat, aby jsi byl horší restaurace, ne? Ne, tak jako v té době my jsme se považovali možná i jako nechci nejhorší, ale jako nevěřil jsem si. Prostě chtěl jsem, aby jsme se to nejdřív naučili, mělo to nějakou úroveň, mělo to nějakou kvalitu, to musím říct, ano, rok, dva to trvalo. A pak jsme do toho začali šahat s cenou. Mm-hmm. Pak jsme ze 2 míníček začali dělat 4, 5, 6, postupně jsme začali dávat ty rozvozy. A po tom roce, když už jsem viděl, že to prostě stoupá, že už začali lidi chodit na míníčka, my jsme tam zažívali prostě v tom prvním roce, že jsme tam seděli jako my tři, jako zaměstnanci a nikdo nepřišel. Že? To prostě, třeba, jediné jídlo, co šlo, to bylo do vás. No, přesně tak, to bylo šílený. A to za tuhletu debilní cenu s prominutím. Jo. Takže v podstatě my jsme pak zjistili, že je potřeba dělat to jinak a tak dál. Vlastně tím, jak jsme měli, nás vlastně tu kuchyň živili ty rauty. My jsme jako furt spolupracovali s těma školama a tak dále, takže ty rauty byly super. A na těch meničkách jsme si jako nevěřili, my jsme neměli koncepci. Pak jsme řekli, dobrý, změníme to, zražíme, a nejenom ono, já nevím, jak to funguje klukům, jo, ale prostě my vždycky jsme zražili. A nejenom prostě ne, s každým zražením o 10 korun nám přibylo další 10 zákazníků denně. Říkal, ty vole, co se to děje jako? A tak když jsi zražil, tak jsi musel začít brát asi lepší suroviny, ne? Ale o surovinách to asi nebylo, bylo to spíš o typech jídlech. Jakože prostě byla ta nabídka rozmanitější. Najednou jsme zjistili, že když máme ty firmy z těch veletrhů, takže by možná v těch firmách taky chtěli nějaký jídlo. Takže rozvoz? Takže rozvoz do firm. Rozvážili jsme tam i můj Čín, Libuň, stará, nová paka a tak dále, ale my jsme se chytli. Nejenom jsem zjistil, že z toho je docela i pěkná fakturace. No a zase, opět se to začalo nabalovat, až vlastně před covidem
No, 2020. Ve 2019 jsme říkali, že už jsme na stropu, že tam už prostě jako ta kuchyň prostě to jako nedávala kapacitně. Takže jsme začali přemýšlet, jakým způsobem to budeme dělat, co rozdělat. A tam vlastně začala i vznikat myšlenka, že potřebujeme jiný podnik, další jiný podnik na lepší meníčka, protože my jsme začali do toho začali dávat nějaký jakoby prémiový jídla. Začali jsme tam řešit právě burgery, tortily, různý prostě minutkový věci. A teď ale my, naši zákazníci byli zvyklí prostě na ty hotovky, že jo. A teď prostě se to všechno scházelo, že jo. A teď ještě do toho v těch gastronádobách to vozíš do těch firem ráno v 9, rozvázíš to, nechci říct po celém okrese, ale prostě jako 10-15 km to vozíš. A teď nejenom prostě z toho jsme měli jídelnu, my jsme z toho měli polední meníčka a my jsme z toho měli prostě prémiový jídla za 130-140 Kč, za 150. A říkali jsme, to nejde, kapacitně to prostě ta kuchyň není schopná dát, musíme si určit koncept. No na začátku říkal, že kuchař se z toho mohl zbláznit a teďka jako... Takhle to mluvím období 3-4 let, že jo, v podstatě jo, jako... Rozšířil se ten kuchařský tým a určitě, tak dále. Určitě, tam v největší špice bylo asi 9 lidí, že jo. Prostě dva rozvozáci a paní na úklid, na přípravu zeleniny a tak dále. Jakoby to. Já jakoby možná skáču, ale mluvím o období těch 5 let. Já se jenom snažím chytit, víš, abych si říkal, jak to tedy referér zvládnul. Jako. Tam to mělo, tam každý půl rok v podstatě, když se to rozsektoruje, tak každý půl rok v podstatě byla nějaká jakoby změna. Tam fakt jako ve 2016 jsme začínali, ve 2017 se to začalo chytat a ve 2018 už prostě opravdu to jelo, tak už to dávalo hlavu a patu, dávalo to na fakt nějaký smysl. Už tam ani nebyl ten původní kuchář, už tam byl úplně jiný kuchář. A no, paradoxně, vždycky nám nastoupila nějaká pomocná síla a třeba po tom roce, ona už zvládala prostě normálně sama ty meníčka a teďka to vlastně za další rok, po těch 2 letech, ona už dala šéfovou kuchyně, jo. Takže jako my jsme jako, nejenom, že my rosteme, ale s námi rostou ty zaměstnanci a to mě strašně na tom baví, jako. Je opravdu k lidi k nám nastoupěj pomalu na uklízečku a v podstatě mojí potřeby po 4 letech, v podstatě jsou schopní prostě dělat věci, které by si s námi jako nebo sami by si to nepředstavili, jo. Spolupracuješ s nějakýma školama, když jsi říkal, že na začátku teď jsi měl spolupráci? Teď už ne. Spolupracovali jsme s Bidžovem, s Hořicema, s Pakou jsme spolupracovali. Jsme jako, že jsi tam bral lidi, jo? Brali jsme si lidi a hodně, když pak byly velké akce, velké rauty, tak jsme využívali je třeba na dorty, na sladký, anebo na různý malý kanapky, protože prostě oni jsou na to víc specializovaní, aby se nám udržela ta kvalita. To máme zimák, nějaký takový průřez. Co to koupal ještě? Bylo to fakt takový terno? Jak říkal Honza? Bylo. Koupaliště je dobrý. Koupaliště je dobrý. I když to je prostě 3měsíční kšef, tak je to prostě dobrý. No, ještě, že to je jenom 3měsíční. Jako. To se dá. A tak tam to není o žádný velký gastronomii, ne? Tam to je jenom o tom jako odbytu. Ne, tak jakoby přesně tak, je to o rychlém odbytu. Samozřejmě zase první 2 roky jsme jenom smažený, reálky, krokety, smažák a tak dále. Dali jsme do toho nějaký burger. To úplně nechceš na sluníčku, ne? Furt smažený jídlo. No, jako... To jsem se zdivil. To nestačím objedávat. V první 20 roky to bylo takhle. Snažili jsme se tam prokopat nějaký jakoby freshový jídla, jako salátek a tak dále. To jsme vůbec nechytali. Teďka vlastně minulý rok jsme poprvé se chytli, že opravdu každý den se tam dělalo třeba 30 až 50 salátů s nějakým masem, s krutonem a tak dále. Po 5 letech jsme se tam jako chytli tím způsobem, ale jako 80 až 90% smažený a zase smažený. Prostě... Tak pro tebe jako nejjednodušší, ne? Jakože... Jako nejjednodušší, já tomu jako nerozumím, ale je to takhle, no. Prostě krokety, hranolky, bramboráčky, pak nějaký salát, hodně do burgeru, hodně do klobásy, pár rohlíků samozřejmě. A já nevím, my jsme se o tom kolikrát jako s těma lidma bavili, když byl čas nebo to, a oni říkají, no ale já si třeba ty krokety doma neudělám, já si neudělám doma hranolky, prostě pro mě to je jako zážitek. A já to mám taky tak, já když třeba jedu někam na kole, nebo když jedu někam na výlet, tak si tam dám prostě pivo a klobásu prostě. Já doma nechci, doma, když si dám dál klobásu, když řekneme, že jdem grilovat, tak si dám radši nějaký maso se salátem a tu klobásu, mě to přijde jako prasárna. Ale prostě jako jednou za čas na tom vejletě si prostě dám, tak asi to lidi má jako stejně. Jako prostě, jo. Takže zase tam jsme ten taky trošku rozšiřovali o nějaký sladký věci. Minulý rok jsme tam začali dávat nějakou zmrzlinu, aby to nebylo jenom o nanukách a tak dále. Paradoxně tam zužujeme tam personál, protože jsme neměli představu o tom, že tam musí být 10-15 lidí. Ono to tak není. Ono to je lepší 3-4 lidi klíčoví. A nemotaj se. Kvalitní, což dneska už máme.
A dobrý je to, že to jsou všechno lidi, kteří buď to studujou, anebo mají takový typ zaměstnání, že v tom létě třeba 14 dní, 3 týdny nebo měsíc můžou s námi opravdu chodit a jsou rádi za to, že si můžou jako vydělat. Jo. Takže celý léto koupaliště jede jenom na brigádnicích, není tam žádný zaměstnanec. Ne, určitě, jenom zaměstnanec. Já tomu dělám jakéhosi provozního. Vždycky se tam jako opřu o dva, o tři lidi, se kterýma si volám, co je potřeba objednat, nebo jsem jim na telefonu, když něco během toho dochází, protože to je tak vysoko, když tam máš prostě 2,5 tisíce lidí a to nejde jako nafouknout, jo? To znamená prostě vždycky něco jde. A je potřeba vždycky jednoho člověka mít mimo to koupaliště, který je s tím autem a který prostě to tam dováží. A ráno prostě v 8 to nám otevřeš, vezeš tam pečivo, všechno se vyčistí, nastartuje a večer v 8-9 se to prostě sklízí. Jo? A to dělám já, nebo to dělá manželka, anebo prostě máme ještě z těch brigádníků 2, 3, já říkám, klíčoví lidi, kteří tam prostě jakoby s námi toto dělají. Je to super, je to náročný. My jsme si do toho minulý rok i díky covidu vlastně vymysleli ještě letní parké, takže tam vlastně ještě děláme třeba 5-6 akcí během toho roku jako svoje, koupili jsme si svoje podium, svoje stany, takže tam vlastně děláme své vlastní eventy. To koupaliště je super pro nás v tom, že to dokážeme nabídnout těm firmám jako na firmní eventy. To že zařídíš event a ještě jim dáš svůj prostor. Přesně tak, přesně tak. Ok, ještě mě zajímá. Teď chci otevřít, půjdu otevřít, anebo záleží na tom, že město řekne, teď se otevře, teď se zavře. Zrovna dneska se otvírá koupaliště. A otvíráš ho ty, nebo ho otvírá město? Město otvírá ten prostor těch bazénů. Takže ty nemůžeš říct, otevřu v květnu a město ti řekne, ne, neotevřu. Já mám smlouvu od května. Já když řeknu, že tam ten bufet bude otevřený od května, tak můžu, ale nikoho tam nebudu mít. Jasně. V květnu a v červnu běžně tam jsou akce firmní. Jo, když není covid, tak květnu každý 14 dní tam něco je. To už máme stálí svý zákazníky, jim se líbí to zázemí, že právě, že ještě nejde to koupaliště, už je pěkný počasí, můžou si na ty sportoviště, co máš, zaplatí. I my platíme pronájem tomu sportovnímu zařízení, když tam máme akci, to máme jako ve smlouvě. Ale bufet jako takový pro veřejnost nemá smysl otvírat, protože na tom koupališti nikdo nebude a otvírat, tam je blbý to, že ono by asi nevadilo je někde pouštět zezadu, aby si tam mohli na to pivo dojít, ale jakmile začne koupaliště, tak já jim ty vrata tam zavřu a už musí chodit přes hlavní pokladnu, takže to nemá jakoby smysl, takže jako my v květnu, v červnu, než se otevře, jedeme pouze naše interní akce. A pak, jak říkám, dneska se zrovna otvírá, pak už vlastně s koupalištěm my jedeme, vždycky máme domluvu, že jedeme tak o těch 50-70 lidí, co jsou na koupališti. Neotvíráme při návštěvě 20 lidí, to nemá, to se mi nevyplatí ani zapnout jako mašinu. Ale otvírá se bufet jenom, ne? Koupaliště bufet. Už fungovalo nějakou dobu. Ne. Ještě ne? Ne, dneska se právě otvírá koupaliště. Okay. Další otázka. Ty, kdyby si řekl, hele, koupaliště mě přestalo bavit, dělat to nebudu, někomu to dejte, nechávám si zima, kde to, nebo to nejde? Myslím si, že to asi nejde, protože ta smlouva je postavena jako dohromady, ta smlouva. Že to byla i podmínka toho výběrového řízení, že se musí provozovat oba dva podniky. A asi my ani takhle jako neuvažujeme. Nám, jako říkám, je to náročný, ale nám se to strašně líbí právě v tom, že máme rozmanitou nabídku pro ty naše akce, na ty letní parkety. Zajímavé reference a že jsme schopni tam mít ty firmní akce, protože ten zákazník, když nám řekne, hele, já chci udělat prostě pro svých 20, 100, 200 zaměstnanců prostě někde nějakou chlastačku, cokoliv v podstatě, tak my řekneme, super, máme prostory, zařídíme sportoviště, nemusíte se vůbec o ní starat, prostě je to za dobrý peníze. My tam máme svoje zázemí na kuchyň, takže vás obsloužíme, všechno čerství a to, co nám jako líbí. Jo. Já jako asi, ono to možná vyznělo, že se na to koupaliště jako stěžují. To je prostě náročný, ale s tím to je podnikání náročný. To je každý podnikání. Jako, abych tady řekl, že jo, to je pohoda prostě ve dvě doma, prostě mám čas, to tak jako není. A my, kdybychom neměli koupaliště, tak si myslíme zase třeba jiné věci. Takže, jako, no, může ti 3 měsíce pršet a seš vyjde, jako. To se zatím ještě nestalo. Jako, to se nám stalo, kdyby se to stalo, tak jako zase ten nájem asi se dá ustát. No. Jo, není to tak hrozný? Ne, není to hrozný. OK. Další věc, když půjdeme tak nějak chronologicky. MP Agency začalo pořádat ani ne asi eventy pro firmy, ani ne veletrhy, ale začali jste pořádat nějaký koncerty a takovýhle akce. Proč tohle? Chybělo ti to v Číně?
Nebo co byl ten jako hnací motor, proč úplně, to dělat? Úplně první, samozřejmě vstupem na zimák 2016 jsme se s touhletou myšlenkou začali hrát. Stejně jako s tím koupalištěm. To koupaliště bylo jednodušší v tom, že tam prostě mám nějakou terasu pro 150 lidí, mám tam nějaký sportoviště, mám tam nějakou trávnatou plochu, ve smlouvě mám jasné podmínky, za jakých si to já můžu pro naše akce pronajmout a v podstatě lusknu prstem a v podstatě zapnu to všechno a jedu. U toho zimáku už to je hala. Už to ta je... hala není pod tebou, ne? Ne, máš vůbec, vůbec. Restauraci, jako vůbec. Že by si řekl, tak dneska v hale pojďte, uděláme si tam rau. Ne, ne, vůbec, vůbec. Ani k tomu nemám přístup, jako mám tam klíč, aby se dostal k bufetu dole, ale nemám ani přístupový hesla, nic. Jako. Už to je složitější, že jo? Pronajmi si halu takovouhle, takže a je to prostě kapacita tam je 2000 lidí, že jo? Takže jako tam jsme, jako tam nám to chvilku trvalo. Ale právě v tom 2015-2016 manželka dělala hlavního dramaturga Čím se pohádky. A tam nějak jako se tenkrát nepotkalo dva interpreti, Sebastian, nějak asi měsíc předtím to odvolal z nějakých důvodů. A bohužel, když měli vystoupit Miraj, tak ona tenkrát jim odešla ta manželka. Uh-huh. Takže vím, že asi 2 hodiny před koncertem se to zrušilo. A díky jako kontaktům dobrým vlastně tady byl Voxel. Takže vlastně Číňáci byli připraveni na Sebastiana, byli připraveni na Miraj a teď my s tím zimákem s tou halou. No tak jako, jak to asi jinak mohlo dopadnout, že? Takže my jsme prostě si řekli, hele, pojďme to udělat. Protože my jsme měli stánek i na Číňáci pohádky, takže my jsme to od těch lidí vnímali, že to prostě byli natěšení na ty Miraj, na ty Sebastiany. A do toho ještě přišla od manažera, protože jsme s nima už tenkrát byli v kontaktu se všema, jakoby nabídka, že Sebastian, Jakub Děkan a Atmo Music jedou nějaký tour a nabídnou nám úplně z dnešního pohledu naprosto směšné podmínky, za které by přijeli. A teďka ještě Mirajové tenkrát začínali a to byly úplně taky směšné podmínky. Takže jako tam se potkalo strašně moc věcí. A to jsme řekli, pojďme to zkusit. Pojďme zkusit udělat prostě na zimáku koncert, postavme tam 4 interpreti, což nám každý říkal, 4, co se zblází, 5 hodin to tam, to vůbec, no jo, jsme to prostě vypradali. Tam prostě bylo asi přes 2000, já to ani můžu říct, kolik tam bylo lidí, prostě úplně prostě napráskaný a strašný úspěch, mega úspěch to mělo. Říkali, ty var, to musí fungovat. No a druhý rok jsme teda zkusili dvoják a tam už to tolik nezafungovalo. Co je dvoják? Dva dny. 2 dny. Udělali jsme vlastně dámskou jízdu a pánskou jízdu. Jeden den byla Poláková farna Lounova a druhý den Mandraže, už ani nevím, ale prostě jakoby dali jsme 6 koncertů, 6 samostatných interpretů po 2 dnech. Bylo to super. Proč jste to takhle udělali? Jakože jste chtěli víc? Nebo chtěli jsme, sešlo se tolik jakoby poptávek od těch firm a jako byli jsme tak rozjetý i v těch firmních akcích. I vlastně měli jsme spousty jako i od těch zákazníků naši nejlepší zákazníci jsou ti, kde máme jako kontakt s tím přímým majitelem. Uh-huh. To znamená, když bychom se měli bavit, co si nebudeme bavit, ale když bychom se měli bavit o struktuře našich zákazníků, tak ty nejlepší zákazníci jsou ti, se kterými si můžeme sednout takhle jako my dva spolu. A tam sedí ten majitel, který prostě před těma 20 lety někde v garáži začal a dneska má obrovskou firmu, má 3 haly, má třeba i pobočky. A my ty příběhy, my si nějak jako rozumíme. Asi to je logický. A nejlepší, třeba se přeskočím, jo, do letního parketu minulý rok, když prostě přijde ten pán, který už dávno by mohl být někde na jachtě, někde v Chorvatsku a užívat si života, kde on se přijde, zaplatí si vstup na ten letní parket a on přijde a řekne ti, mně se to líbí, fandím vám, že i v době covidu prostě se snažíte a to rok předtím s náma dělal nějakou obrovskou akci, jo, a on řekne, v pondělí mi zavolejte, já vám na toto celý přispěju. A my tam jedeme. Říkám, tak kolik? 5, 10, nebo prostě. A teď on řekne částku, která prostě úplně diametrálně převyšuje naše představy. A prostě to je ta nejlepší odměna pro nás, že takové lidi, kteří něco fakt v životě jako dokázali, obrovské firmy s mnoha, s miliardovými obratama, prostě za vám přijdou, sednou si s váma a řeknou si, já vás chci podpořit, mně se líbí to, co děláte. A to jsou ty naši zákazníci. A teď se vracím do těho dvojáku. A my jsme těchto těch zákazníků v roce 2019 měli okolo sebe strašně moc, proto jsme si věřili na takové věci. A proč se to teda nepovedlo? Ne, já jsem říkal, že to nepovedlo, ale nevyprodalo se to. No, jo, proč myslíš, že to jako... Už toho bylo moc a měsíc na to byli Krištofé, už toho, už to bylo, no. už a
už tom, takhle tenkrát s těma Mirajem to asi bylo jakože fakt po dlouhý době něco tady bylo takovýhleho, že víc interpretů na jednom místě, na zimáku vím, že se něco dělalo, ale bylo to zase třeba pro jinou cílovou skupinu. Jo? Takže jako já jsem, kapacita zimáku, já nevím, 2000, tady bylo třeba 12, nebo tisícovka, já nevím, jo, ale prostě a bylo to ve dvou dnech a měsíc na to my jsme měli ty Krištofové. Takže jako tam už to, se to trošku rozmělnilo a my jsme možná to ani tak jako netlačili. My jsme jako věděli, že máme ty partnery, že to tam jakoby nějakým způsobem dáme a hlavně to pro nás už bylo i jako náročný. No. Ten rok 2019 pro nás jako byl fakt vrchol, jak na zimáku, tak vlastně i v těch eventech, protože my jsme tam dělali prostě fakt jako každý 14 dní akce třeba pro 3 až 5 tisíc lidí. A možná proto jsme už se nedokázali tolik soustředit na ten zimák, aby se vyprodal. Už jsme tam to nedokázali dotáhnout. Jo? Takže to, jestli něco nepovedlo, tak spíš, že jsme opravdu v ty cílové rovince, už toho bylo tolik, že prostě už jsme jako to, už jsme řekli, už nechci říct, máme dost, to by nikdy asi podnikatel neměl říkat, ale už jsme jako neměli kapacitu na toto dotáhnout těch 100%, prostě skončilo to nějakých třeba, nevím, 80, 70, no. Říkáš 3 až 5 tisíce eventy, to už asi nejde dělat ve dvou lidech jako MP agenci. Ne, to je struktura, v podstatě to je firma, že jo, to už prostě opravdu, to sekuritáci zvlášť, to už prostě vysílačky, to už jako jede, prostě to je festival. O kolika lidech se bavíme třeba? 20-30. Prostě pozor, takhle, bavíme se ty o... Ty jsou nasmluvaný jenom na akce, předpokládám. Bavíme se třeba o 50 lidech a třeba 20 lidí je, má různý pozice. 20 je zodpovědných a dalších třeba 30 je takových těch dělníků, když to takhle jako řeknu, jo? Protože máme na stánky někoho, máme na event manažera nebo stage manažera, máme někoho na catering a teď catering se rozděluje prostě pro kapelu, pro... Jenom catering mají na starosti třeba 4 lidi. Jo, protože šatna, kam zase vás, jako každý vás tam nepustí, takže tam musí být prověřený člověk, jo, pak prostě za pódium, od techniky a tak dále, prostě je to struktura prostě fakt jakoby postavená, která prostě musí fungovat a tam už to je prostě management, tam už jako prostě se fakt píše minuta po minutě přesně, jak to bude. Musím říct, že... Děláš to ty s tou manželkou pořád, jo, tady ten jo, management jo, těch jo, akcí? Jo, určitě. A kolik je pak jako zaměstnaných lidí pod MP agenci? Zaměstnaných lidí je, jako dneska, nebo jak to myslíš? Jakoby na ty akci? Než skončil COVID třeba. Tak kolik? Jsme byli asi na 12. Na 12 lidí. Teď jsme spadli asi na 9 a už zase budeme teďka nabírat během měsíce. No. Takže jako furt se udržujeme pokud 10-12 zaměstnanců. Mm-hmm. A další třeba 20-30 opravdu je takových těch, jakože třeba 10 je nejbližších brigádníků, kteří jako furt využíváme a další třeba 20 je ještě jakože jednou za rok, za dva je využijem. Jo. Prostě víme, kam prostě šáhnout. Mm-hmm. Ať už to jsou třeba moderátoři, ať už to jsou prostě lidi třeba do těch stánků, nebo prostě různě, prostě se to tak jako, ono se to zase obměňuje, protože oni vždycky, u děvčat to je zajímavé to, že oni se zamilujou, a přestanou k nám pracovat. Musí přivést toho frajera přece k vám. No to vůbec, nechtě, jako. Oni vždycky s náma začnou třeba v těch 17, 18 a pak v těch 21, 22 se zamilujou a tím to celý končí. A pak se vrací, když skončí ta láska, nebo ne? No, už se nevracím. Ne, tak jako to si dělám srandu, jo, z toho, ale asi pár takových holek se nám to, a byli to všichni šikovní lidi, ale prostě vždycky ten vývoj, ten prostě, jo, existuje jen ta láska, prostě nic jiného. No. A nebo škola, pak samozřejmě, když odcházejí na vysokou školu jiného města, tak kolikrát to tam rozbije, ta spolupráce se mnou. Krištofi, nakous to, jak těžký bylo tenhle ten event pro tebe udělat, protože to už asi, bylo to na Matějáku, nevím, se jakou kapacitou spočítal, Matějak je hrozně otevřená plocha, mohlo to být 500, mohlo to být 5000, mohlo to skončit na 10 000. Jak jsi to kalkuloval, tuto akci? Jak jsi jako se rozhodl, jak takhle, teď do toho půjdu? Tam je potřeba říct jednu věc. Krištofové se domluvali zhruba 2 roky. Prostě takovýhle obrovský kapely to mají tak, že oni mají 5letku. Oni jeden rok jedou svoje turné, v malých třeba, dávám příklad, v malých kulturákách. Druhý rok vydají desku, udělají pro 50-70 lidí prostě mega koncert. Třetí rok udělají festivaly. Čtvrtý rok udělají něco. Prostě to je plán na několik let dopředu. A teď ty se tam musíš jako vejít, když tu kapelu chceš. Jo. Takže jako Krištofové se opravdu domluvili 2 roky. Spadlo to do té 2019, která pro nás byla nabušená
firemníma eventama. My jsme si tam vymysleli ten voják, který už nešel odvolat, protože jsme začali prodávat stupenky. A teď to nám prostě spadlo s těma Krištofama, kdy jsme vlastně de facto 3/4 roku dopředu si to jakoby vplásli jsme si a řekli jsme jdem do toho. A Krištofové totiž původně neměli na Maťáku. Krištofové se domluvali na Zimák. Jenomže my jsme se do té koncepce právě nevešli, jak jsem mluvil. Takže Krištofové venku. To byla první věc. Druhá věc. A to všechno tak jako po měsíci jako se jako stupňovalo. Druhá věc, Krištofové festival. My vám nepřijedeme zahrát jako na 2 hodiny. Ne, festival. Udělejte z toho, nebo ne, že udělejte. My přijedeme na festival. Jsme domluvený termínově, ale bude to festival. Takže ona kapela Krištof určovala tobě, co ty budeš dělat za akci? Ne, ona řekla, na jakou akci přijedu. No, oni... takže jestli jsi chtěl, tak ti určili akci. No, řekli oni, že neurčili, oni řekli, že prostě... Ale řekli jako... ti, že to už je festival nejenom prostě no, jasně, kapelový. No, ale jakoby jim to jedno, jestli pojedu určitě nebo nepojedu. To bylo úplně šumák, že oni těch akcí... No, ale ty, jestli jsi chtěl, tak jsi musel udělat festival. Musel jsem. Ale jako nechci, aby to někde vyznělo, že Krištofové nám to určovali. Oni to ne, v pohodě. Možná ani možná nevidí. Ne, nepředpokládám, že na nás budou koukat. Já taky ne, proto jsem takhle otevřený. Takže v podstatě najednou festival. A teď my tam máme domluvený už ten voják. Teďka ty firmky. A teďka do toho festivalu. A říkám, no, pane jo, tak co teď? A jako musím říct, že fakt jako strašně dlouho jsme to zvažovali, jestli vůbec jako to udělat nebo to neudělat. Takže jsme pak jako postupně začali oslovat ty a nejhorší je, že my jsme ty Krištofové jsou strašně ten Richard je prostě manažer number one. To je prostě přesně načasovaný. Jak jsem říkal, u těch festivalů u nás, tak oni to mají prostě na 3 roky jako namalovaný. Přesně, když se jaký příspěvek bude dávat, když se... A prostě oni nás o všem informovali, kdy jaký příspěvek se bude dávat a my bychom se na to dokázali představit. A oni jak mají tu masu za sobou těch fanoušků, tak tam opravdu to bylo jako řízený jako od nich. Jakoby oni ti pošlou přesně fotky, texty, všechno prostě. Dělej si s ním, co chceš, ale prostě takhle to nějak bude. No a teďka oni to pustili, že budou v Líčíně. Oni tam pustili asi další 30 míst, ale mezi nimi byl Líčín, tak mi jako jo, super, a teď všichni už tam volali, a teď my už jsme to tam taky pustili, a teď prostě, ale teď mi volal ten manažer druhý den a říkám, hele, ale vy jste to jako pustili do éteru, ale vy tam máte prostě nějaký nás a pak tam máte nějaký cečkový dvě předkapely, v podstatě to nejde. To prostě to bude pruser. Tohle zjistí Richard, tak bude pruser. No tak okamžitě prostě jsme obvolávali Michal Hruza, kam by jsme měli kontakty, Pavel Celta, takže my jsme to jako festivalově poskládali, ale myšlenka rozhodně nebyla dělat festival. Myšlenka byla udělat jeden koncert s Krištofama. Takže Krištofové prostě nakonec se takhle dohromady dali, jak jsem říkal, management za ně naprosto perfektní, do té doby my jsme to neznali, my jsme znali prostě největší kapela, nebudu ani jmenovat, to je úplně jedno, ale v podstatě jakoby, tady to bylo úplně o několik letů vejš, ne o 3, ale prostě o 10. Prostě firma, prostě management, firma, řízený, naprosto profesionální. Samozřejmě jejich pódium, neexistuje prostě jako něco, prostě všechno jejich lidi, všechno jejich pódium, všechno jejich technika přímo prostě nadiktovali dopředu, jak to má být. Takže za nás, jakoby vlastně v tomhle tom, jako jsem říkal, tak to je pohoda. Oni si postaví pódium, my to jenom zaplatíme, my jako v podstatě to jenom připravíme a my si budeme starat o ty stánky, o ten prodej a to půjde. To bude fungovat. No, tak to jsem, asi mě to vydrželo první 10 minut, když přijeli ty kamiony 4 a kdy vlastně my jsme tam nahnali těch našich 20 lidí, tak ten člověk od těch techniků mi říká, počítáte s tím, že tyhle ty lidi, ty 18 letý, 19 letý kluci, to tady budou tahat teďka 3 dny v kuse, prostě do noci, prostě a tak dále. Říkal, jo, s tím počítání, oni mají zkušenosti s tou pohádkou. Jsem říkal, ale oni na ty pohádce zůstaví 3 hodiny, nebo 5 hodin. Já jsem říkal, tyjo, tak jak tohle to dopadne? No, dopadlo to dobře, ale pro mě Krištofové 3 dny, 4 dny naprostého stresu, ale způsobil jsem si ho sám, protože jsme prostě narazili na naprosto profesionální kapelu, která v podstatě vyžadovala i od nás profesionální přístup. Vůči ním byl naprosto profesionální, ale to, co se dělo za náma, tak tam jsem si jako utíral pot, abych to stíhal. Jo? To vždycky jsem donesl. Dobrý. Stres. A dali jsme to, bylo to super. My jsme jako ty Krištofy, kterými jsme fakt jako chtěli udělat,
udělat něco peckového prostě v tom Jičíně, aby prostě jako fakt jako, ne kvůli jako, že bychom potřebovali, aby se říkal, palička tady udělal obrovský kon. Ne, my jsme cítili, že máme ty zákazníky a že tam je obrovský potenciál na ty, že všichni budou slavit během 5 let, 25, 30 let ty eventy a my jsme potřebovali jim ukázat, že to jako dáme. A to byl ten hnací impuls. A dali jsme to, bylo tam asi třeba 500 lidí, mohlo by tam být víc. To asi jo, přesně jak jsi říkal. Jo, ale my jsme asi navíc ani jako moc nemířili, protože jsme říkali, to je takový ten strop a teď jsme neviděli vůbec to pódium, sice jsme tam všechno měli změřený, ale to bylo prostě to pódium ze Strahova. Že? To bylo prostě přes třetinu toho Matějáku, takže jsme jako říkali, hele bacha, navíc jsme jako fakt kvůli nějaký bezpečnosti, takže za nás jako Krištofové dopadli na výbornou. I ve hře čísel, že bys do toho šel znova? Ne, jo, určitě, ve hře čísel 100%. A šel bys do toho znova? Z organizačního hlediska a tak dále? Dneska už asi jo. Fakt nás to strašně posunulo. Nás to posunulo fakt i k té profesionalitě, že opravdu my jsme poprvé jsme viděli, jak to má prostě fungovat v praxi, naprosto profesionální přístup. My jsme to dříve neznali. My jsme znali jakoby něco, my jsme znali různý kapely, různý zpěváky, my jsme znali různý prostě zázemí, ale tohleto, jak jsem říkal, to bylo prostě úplně někde jinde a to my jsme možná potřebovali slyšet nebo vidět. Jo? Takže my jsme vždycky takový, jako s tím zemákem, my prostě vždycky jako potřebujeme si nabít tu hubu. A už jsem to říkal na začátku, no a pak jako se tam jako sami dá, tak my jsme teďka na to měli 3 dny, jak jsme to dali, ale šel bych do toho znova. Už jsme tady jako v kontaktu zase i třeba s jinýma kapelama. Jo, jako prozrať že... nám jaká. Tak minulý ten třeba tak byl čínský, že jo. To byla vaše práce taky? Ne, s čínským jsme dlouho v kontaktu, známe se s tím manažerem, tak samozřejmě Michal Malák, to zná půl Čína. Ale jsme s nima v kontaktu, protože jsme zvali kolikrát na zimáky na různý firmní akce. Opět obrovská kapela, která prostě si diktuje podmínky prostě takhle, v tomto roce jo, v tomto roce ne. Takže oslovujeme je na... Ale čínský koncert, co tady byl předtím, nebyla tvoje práce. Tak tomu přeložím ze zimáku, ale jakoby byla to tour jejich akce. My jsme dělali jenom catering, zase opět. Pro 3 složky. Ale nebylo to, nejstavíš. Marek Palička dostal čínasky do Jičína? Ne, vůbec ne. A tak jakou kapelu teda máš teďka? Jako? No tak třeba za rok, za dva třeba, třeba budou na tom Matějáku třeba, no, budou, nebo já nevím, uvidíme. Je to v jednání, jo? Je to jedna veře, jako je to to, no, tak uvidíme. Tak nějaká ještě... náhrada, když ti čínasky odmítnou? Nebo aby se teďka kapela nějaká nebrala, že je náhrada, ale nějaký jiný varianty? Ne. Já se vůbec teďka nedokážu jakoby od něco tady mluvit a ani zapomněme na ty třeba čínsky, protože ten příští rok bude takový guláš, že se vlastně, pojďme si říct na rovinu, že se vlastně tady ty 2-3 roky, nebo 2 roky se tady překládají koncerty. V tomhle roce opět festivaly nemůžou být, nebo s nějakýma, i ty čínsky, tam se sedělo, 1000 lidí, 1000 lidí za plotem a všichni měli sedět, tak dobře, tak 300 lidí tancovalo nebo spařilo, ale v podstatě všichni v rouškách měli být a všichni testy, takže jakoby to není prostě klasický koncert nebo festival, na který jsme byli zvyklí, proto jako letos, já nevím, jestli to sleduješ, ale prostě, že jo, máme tady Divoký byl, Kabát, všichni si jedou svoje tour, protože prostě jiná možnost není, nikdo neufinancuje, jsou pak jakoby nějaký, vykoukal jsem, že jsou něco vypsaného na léto, ale prostě otázka je, kdo za tím stojí, kdo to bude financovat, pro kolik to bude lidí a tak dále, ale prostě jako klasický festival pro 5-10 i víc lidí, letos je ještě nesmysl, takže ono se to celý překlopí a ty kapely, s kterými jsme v kontaktu, už teďka, prostě to nedávají termínově a teďka slať prostě 10 kapel, no, to je vlastně složitý. My tam ještě vlastně máme k tým koncertům, že jo, a k festivalu ještě máme Rozdělovický slavnosti, tam jsme před rokem jim pomohli, no před 2 už vlastně, pomohli s organizací, je to oslovilo, řekli, OK, pojďte s námi, podepsala se nám s nima smlouva asi na 3 roky, že by prostě my jsme to celý zorganizovali a byli jsme tam nějaký spolupráci. Příští rok, teďka tam měl být David Koller, příští rok hledáme prostě buď to čínsky, nebo prostě něco zajímavého, ale prostě termínově se trefit jako s těma kapelami je to dost velký problém. No. Čínsky jako
jedna z variant. Můžou být jako kabáti a Lucie to asi nebudou. Co opustit ty kapely? Máte v hlavě nějaký jiný eventy třeba dělat, jako byli tady kluci, co pořádají food festival, něco podobného, něco, nějaký stand-up, nějaký prostě... Ne, filmový festival udělat, něco takového. My jsme už jako před covidem si řekli, že už toho je strašně moc, že už bylo dost takového testování. I vlastně jsme říkali, kdyby nepřišel covid, tak je otázka, jak by to bylo s těma koncertama a festivalem. Tak teďka to, protože je spousta vybraných vstupenek, takže příští rok to samozřejmě proběhne. Ale co se týče jakoby našich akcí, tak už tím směrem jako asi nepřemýšlíme. My jsme zkoušeli taky asi před dvěma rokama, že ty semináře třeba s panem Špačkem, na těch veletrzích jsme měli Honzu Čenskýho a tak dále, takže jakoby tam vznikaly různý nápady, ale asi to není ta cesta, kterou chceme jít jako vlastníma eventama. Možná si říkám, uděláme koncert na Zimáku, uděláme ten festival, v tom se bude pokračovat, udělají se Rozdělovice, udělá se letní parket na koupališti, ale o dalších jakoby věcech, co se týče eventu, nepřemýšlíme. My spíš přemýšlíme tak, už jsme taky starší, už potřebujeme trošku přemýšlet do budoucna, takže že bychom možná někdy v budoucnu, v horizontu třeba 5-10 let, všechny ty prostě projekty spojili do nějakého našeho objektu někde v Českém ráji, kde by prostě se mohly pořádat prostě právě jak eventy, ale tak i právě ty frémní akce s možností třeba i ubytování a tak dále a tak dále. To je, chceš vystavit nějaký hotelový komplex? To ne, vůbec, hotel ne, vůbec. Jako možnost přespání, abych byl jako přesný, vůbec nechci jako nic. Já jenom mluvím o tom, že... Ale abys někam dostal 2000 lidí, to už je docela... Tak jako... já nechci ubytovat. To může být kemp. Ale už jenom jako... Jo, kemp. To může být kemp v podstatě, jo? Jako louka náka, v podstatě při kterém uděláme v podstatě nějaký sportoviště, uděláme prostě něco... Ale to je spíš jako někde tady jako jsem... Víš, to něco jednou řekneš, lidi z toho chytí. A palička dělá hotel v Českém ráji. Ne, vůbec, jako... Zítra katastrální úřad, palička... Obdivuju kluci z Restartu, jak to dávají, prostě za mě jsou podnikatelé, kteří to dělají celý život, dělají to dobře. A není cesta třeba tam někde udělat nějaký event? Kde? U nich? Mají tam ten velký sál a tak dále? Asi jo, tak my jsme byli na kontakt, tak třeba Krištof, s nima jsme spolupracovali, jako s Honzovi Zavědem se známe velmi dobře a přemýšleli, nebo využívali jsme jejich služby. Jo, taky jsme možná se tam bavili o tom panu Špačkovi. Zase to je takový, jako trošku jako naráží to na sebe. My ty routy, oni samozřejmě svůj rout, jejich rout je něco jiného než náš rout, to znamená, tam se to trošku jako mísí, ale v podstatě my se jako nebráníme vůbec žádný jakoby spolupráci, ale já si myslím, že jako oni to, co dělají výborně a jak jsem říkal, já si chci jít asi jakoby tou svojí cestou a říkám, to je jenom myšlenka, jak se ptal, když vlastně, jestli další eventy, tak určitě ne, jakoby nějaký jako tematický výčině ani v jiných městech. Musíme znovu nakopnout veletrhy práce. Jak říkám, možná v budoucnu budeme přemýšlet nad něčím, jako je třeba to koupaliště tady, ale bez koupaliště, aby tam možná bylo něco, jakoby, a to je, jako třeba se k tomu jako nedostaneme, ale musí to být jako klidnější, už jako, aby to bylo i víc třeba bez nás. Ale uvidíme. Jo, jako nápad je strašně moc, ale ta realizace prostě, já jak jsem přeškolený z těch knížek, že jo, tak vždycky jako tam oni píšou, že jo, nebo pan Belfight, víš, kde je pan Belfight? Nesetkal jsem se, ani s Ne, tak ten by se s ním setkal, ty jo, tak co? Ani s Četbou. Pan Belfight, že jo, tak dělal pod Billem Gatesem Microsoftu, že jo, měl celou evropskou divizi, on dneska školí, on pak skončil někde v nějakém komatu, ale já ho strašně rád poslouchám na YouTubeku a čtu jeho knížky a on říká jednu krásnou věc, když sníte, tak sněte o vesmíru. Když se vám to nepovede, tak maximálně skončíte ve hvězdách. A to je přesně ta myšlenka. Já nemám rád moc tady ty motivátory, víš? Jakože tady ty... Ale to je ten člověk. Mně to přijde podobně jako ten multilevel marketing. Jo, já jsem říkal, že jsem postižený tím. No? Pojďme asi k tomu nejčerstvějšímu. Nevím, jestli jsi majitelem, ale začal si provozovat Goodies Bistro na Lidickém náměstí tady v Jičíně. Jak je to, jsi majitelem, nebo jsi tam čistě jenom provozovatel?
No, tak Goodies Bistro, to je právě jeden z těch jakoby nápor, protože jsme dlouhodobě jako přemýšleli, jak jsem říkal, v tom 2019. Na nějakou vyšší gastronomii. Přesně tak, na to vyšší gastronomii. A nápadů bylo spousty, ale pak přišel COVID, takže tam se to trošičku jako zastavilo, i když prostě nápady přicházely, ale v daný té době. A v podstatě někdy začátkem tohoto roku jsem chytil informaci, že Goody skončí, protože se znám s tím majitelem. Tak já si myslím, že všichni jako hospodcíky tady jako znají, jo? Jako, a tak jako o sobě vědí a spolupracují, ale to je jedno. A v podstatě tak jsem mu kontaktoval, jak to teda je. On mi to potvrdil, že jako Goody skončí a se vším všudy. Takže mě na tom Goodiesu nejvíc zajímala ta značka, ani ne ten prostor. Chtěl jsi nechat ten brand, jo? Ten brand, tu značku, ty sociální sítě, ty recepty. Prostě cíl byl ten koncept zachovat a udělat to ještě lepší, posunout ho dál, protože vím, že Goodies byl v Praze a v Jičíně. Teď už je jenom v Jičíně. A v podstatě takže jsme začali to domlouvat. Začali jsme někdy v tom únoru, přesně děkuju, začali jsme se domlouvat a vlastně de facto ta transakce nebo celý ten obchod se uzavřel ve třech jakoby oblastech. Goodies jako značka, brand, sociální sítě, recepty a prostě celý know-how. Odkup toho vybavení, toho bistra. Ona k tomu ještě patří ta zahrádka, takže jakoby vlastně to byl druhá jakoby smlouva nebo druhá věc a převzetí toho nájmu. To jsme jakoby dneska to. Takže my jsme to tam jako pár víkendů jako testovali a to se povedlo. A víceméně dneska MP Agency je majitelem značky Goodies. Ten obchod je uzavřen a v podstatě už někdo od nějakého, nevím, dubna, v podstatě jedeme pod, nebo jedeme jakoby, Goodies jede pod MP Agency, takhle bych to řekl správně. Ono tam jakoby, ten přechod byl takovej krkolomnej, protože prostě terminály na ně, takže se chvilku čekalo, telefon na ně, elektřina, takže jakoby tam se jako třeba měsíc, jako měsíc a půl celý přecházelo, takže jako nešlo s tím ani víc na veřejnost a my jsme to fakt jako říkali tak, jak to bude. Na covidovou dobu za nás to fungovalo velmi dobře a zase mě tam zajímalo prostě ten potenciál té značky, protože ten potenciál toho Goodiesu je neuvěřitelný. Tam můžeš udělat stánkový prodej, tam můžeš být jenom v Číně, anebo z toho uděláš prostě franchízu s 10 pobočkama v Čechách. A co je tvůj výhled? Ta franchíza. Není to už obrovská masa práce kolem tebe? Je, ale tak jako do důchodu dobrý, ne? Jako do důchodu jako dobrý, tam nevím, kolik ti zbývá, ale... Ne. Ale mít 10 poboček a uhlídat to, dělat eventy, mít dvě... Já jsem mluvil o franchise. Pacha na to. Takže chceš pronajímat jenom tu značku? Jasně. Okay. Jasně. Nechceš, aby to... Vůbec nejsem blázen. Okay. Jako. Já mluvím o tom, že v podstatě rok, dva to provozovat, vychytat tam prostě ty věci, najít ten, rozšířit ten koncept. Ty burgery tam musí zůstat, to jsme pochopili hned, tam prostě dáš něco jiného, tam dáš žebra, jako burgery 99%, žebra 1%, takže prostě burgery. Přicházet s novýma burgerama, což přicházíme, lidi to kvitujou a v podstatě teďka vlastně do toho jsme přidali polní menička, který funguje už 3 dny a funguje velmi dobře. Do toho jsme přidali snídaně a prostě ten koncept prostě, aby se uživil. Abych věděl, že z toho, když to bude provozovat 5 lidí, takhle proškolenej, že to může takhle vypadnout a za rok, za dva jít s tím do nějakého jiného města, najít tam nějakého provozovatele, který by nějakým způsobem s námi na tom jako spolupracoval. Ale nemám to vymyšlený, ale my jsme to na tom jako, jak jsem říkal na začátku, se líbí tam výzva. Já jak nebudu mít prostě něco před sebou, já mám ten cíl, tak já jako jsem takový nějaký, jako mi to nebaví. No. Takže jako ten Goodies, my ho chceme provozovat jenom v Číně, ale ta značka si dokážu představit, že za pár let může být i v jiných městech. Mně na franchise hrozně by jako majitele té značky vadilo, že mám to v Číně, dělám to skvěle, je to v Brně, dělají to tam s prodnutím na hovno, lidi přijedou do Jičína a řeknou, do Goodies nepůjdu, byla jsem v Brně, protože tam to stojí za hovno. No, že tak... už nebudeš jako moc ovlivňovat to, jméno té to, značky v těch na to, ostatních na městech. Na to možná jako narazíme, jo? Že to prostě dokážeme. To by pak nemohl vzniknout ani McDonald's. Jo, v podstatě. Ale znám lidi, kteří mají špatnou zkušenost s McDonaldem
v Praze na jedničce a nepůjdu už do žádného McDonaldu nikdy. Jo, jako říkám, možná to zjistíme, že to je nepředatelný. Jo, já jenom se bavíme o potenciálu té značky. Jasně. Možná zjistím, že daleko větší potenciál je, když se nechám obrendovat dva stánky a pošlu je na 4 hudební a nějaký festivaly a v podstatě vydělá mi to víc než nějaká franchise. V dnešní době jsou moderní food trucky, tohle tě nenapadlo? Napadlo, ale říkám, tak jako máme o stánkách, to, takže říkám, může to být tohle, budoucnost uvidí. Výhoda celého toho goodiesu je, že i když by přišel další COVID, čtvrtá, šestá vlna, tak bude fungovat velmi dobře. To jsme si vyzkoušeli. Když ho zavřou, bude fungovat velmi dobře? Goodies by neměli zavírat. No tak když zavřou restaurace, tak zavřou Wokinko, i goodies. Wokinko. Wokinko. Budeš dělat Wokinko. Tak my jsme tam dva měsíce byli na Wokinku. Velmi dobře. To fungovalo. Je rozvoz fungovalo nebo jenom Wokinko? Lidi nebyli na rozvoz zvyklí, takže fungoval třeba ze 20% z té tržby, ale fungoval. Ale já musím říct, že my jsme na Wokinku měli lepší tržby, než máme teď. Tak ono se teďka pomličku rozjíždím. Ty lidi se, nám každý třetí člověk, co tam leze, tak se ptá, jestli musí být testovaný, jak to máme. A tak dále, že jako ještě ty lidi jsou taky opatrný. Ale na Wokinku, tím, že vlastně dost restaurací bylo zavřeno, tak v podstatě to fungovalo velmi dobře. Takže jako proto já říkám, ta značka je ten koncept tak dobře vymyšlený, že prostě to může fungovat i v takové nějaké krizi. No. Tak to je super. Já když jako host přijdu do Goodies, kde jsem byl naposledy před 2 lety, nevím tenhle ten příběh, to, co je vzadu, poznám nějaké změny? Na interiéru určitě ne. Tam jako se nic neměnilo, měnit se nebude. Mně se ten brand, nebo ten interiér líbí. Poznáš změny v tom, že tam asi budou nějaký 2-3 jiný burgery každý týden, měsíc a tak dále. Prostě bude se prostě něco jako tam dít. Ale to si myslím, že se dělalo asi předtím. Určitě tam nenajdeš personál, který tam byl. Personál je zcela nový, který jsme si jako přetáhli ze zimáku a nebo jsme našli novej. A největší asi změna, která tam proběhla, našli jsme si novýho dodavatele masa. Je to dodavatel, který dodává nejlepší burgeráren v Praze, protože jsme chtěli mít tu kvalitu opravdu zaručenou. A to maso je, musím říct, že je velmi dobrý. A když jsem ho přinesl domů poprvé, jenom na pár měsíce super, jsem si ho udělal, tak jsem našim dětem přidělával asi 3x, protože to maso je tak plný bílkovin a tak výborný, že opravdu stačí opravdu dát jako na médium, a to děti jako to nemají rádi, to médium, a tak když jsem si ho fakt jenom udělali, tak jako bylo to superý. Takže maso jiný, ale tam si myslím, že předtím bylo taky dobrý maso, ale jenom říkám ty změny. No a asi ta největší změna je v našich vlastních bulkách, což je velký téma, nebo bylo to velký téma. Zastánci samozřejmě bývalých zaměstnanců a bývalýho jakoby prostě ty lidi, co jsou jako navázeny na tu minulost, tak jako to kritizujou. Z jakého důvodu si myslíš, že to kritizujou? Nevím, to říct, ale prostě naše... Tyvo, co tebe vedlo k tomu dělat ty bulky svoje? Tak my se děláme už 5 let, co jsme na zimáku. Jo. Dělali jsme trošku jiný. Děláš je ty, nebo je necháváš v nějaký pekárně? Ne, my přímo jako přímo je pečete, jako přímo je děláme v našich mašinách. Nech prostě těsto si uděláme sami, necháme vyknout a prostě jde do tý. Vím, že když jsme šli poprvé do Goodiesu, tak prostě naše kuchařka udělala asi 120 bulek. Já jsem přijel někde z Prahy, večer, bude tý, ona chudák unavená. Já jsem jí z toho asi 80-90 vyřadil. Řekl jsem, ty takovýhle bulky prostě do Goodiesu nepůjdou, protože prostě na burger za 215 Kč prostě musí být takováhle bulka. Prostě aby tam ty semínka byly, by byla prostě lesklá, by byla tmavá, prostě měli jsme nějakou představu. Takže bulky se dělají sami a ta bulka, než jde zákazníkovi na stůl, tak prostě je stará den, dva. Dneska třeba prostě teď aktuálně se pečou bulky na tenhle ten víkend, který se v Goodiesu budou prodávat. Chytli jsme informaci, že jsou možná trošku sladší, takže jsme změnili recepturu, jsou slanější. Jinak s zaměstněma bulkama není vůbec žádný problém. Je to jen o tom, že v podstatě my nechceme prostě nakupovat bulky někde, pak mi nedají a pak někde zamražovat. To jsme řekli, to nechceme dělat ve Fresh Bistru. A to je asi ta nejzásadnější změna, která tam jakoby je. Otevírací dobu si ponechal? Tomu se chci dostat a otvírat si doba, protože jsme Číňáci. Dříve prostě to bylo tak, že oni jak dojížděli... Víkendově pouze fungovali, ne?
fungovaly víkendově, fungovaly, když to došlo, protože prostě oni se neměli vyrobit, jo. Takže my kolikrát se nám stane, že v sobotu večer prostě takový nával, že prostě voláme kuchařce v neděli ráno přijít, musíš nám udělat 50-80 bulet na neděli. Takže jakoby doděláváme a nikdy nebudeme zavírat přece, jako, že nám něco došlo. Takže už je očekávací doba, která se neustále jako rozšiřuje, protože takhle, my jsme nechtěli udělat to, že když ty zákazníci byli zvyklí jenom na víkend, že bychom řekli, a teď jdem do toho, a teď to bude takhle otevření, protože jako pořád musíme myslet na nějakou ekonomiku, takže jsme řekli postupem. Začali jsme víkendama, začali jsme pak pátečníma meníčkama, teď jsme to rozšířili na celý meníčka, teďka vlastně od příštího týdne nebo od dalšího týdne to bude čtvrtek už odpoledne, středa, postupně to budeme rozšiřovat. V každém případě už teďka od doby, co se otevřely zahrádky, pátek, sobota, neděle, člověk si tam může prostě v 9 hodin přijít na burger, na víno, na cokoliv a ty lidi to prostě kvitujou, jsou rádi za to, že prostě to funguje, že jako v podstatě se jim v 8 hodin nezavírá před nosem. Mm-hmm. Takže to asi ta... Takže dokdy máte otevřeno? Pátek, do 10. Sobota? Pátek, sobota, do 10. A jinak přes týden pondělí, úterý, středa jedete? Jenom meníčka a budeme to postupně přidávat. Jenom meníčka, nemůžu přijít na burger v pondělí, úterý, středa? Můžeš. Ale do? Asi teď máme do 14 a domluvili jsme si, že to budeme do 15. Mm-hmm. Máme standardní... Proč nechceš fungovat jako klasická restaurace, že si tam můžu přijít v týdnu na večer? Budem fungovat. Budete? Budem. Asi ne, v pondělí... bojím se toho, a takhle, pondělí obecně jsou už to špatný v té restauraci a zatím nemáme úplně doplněný personál. Chybí nám ještě prostě jeden člověk do kuchyně a jeden člověk na bar. Takže postupně to nabalujeme, ale budeme fungovat do měsíce prostě... Kdyby teďka se někdo chytil, má napsat tobě. Určitě, pište mi. Ale jako takhle pozor, já jsem nechtěl udělat to, že prostě si vezmeme goodies a že první co půjde, tak půjde inzerát skáněný personál. To jsem prostě nechtěl, takže já jsem si sehnal své lidi a teďka chci postupně začít jako je hledat možná i přes ty inzeráty. Jo? Ale ty lidi na to, to vidím na tom telefonu, když jsou ty zmeškané hovory. Od pondělí do středy, jak nebyli ty lidi na to zvyklí, vůbec nevolají. A my tam kolikrát i třeba něco řešíme, připravujeme a jednáme. A tam jako za ty dveře, za tu kliku nikdo moc nechytá. Takže jako opravdu, jako chcem postupně dělat to tak, aby to mělo i pro nás jako nějaký smysl. Jo, opravdu jako nechcem udělat od pondělí až do neděle, od rána do večera prostě bude otevřeno, protože bychom se z toho utrápili. Nemáme na to personál a asi ani peníze. Co ta zahrádka? Zahrádka vzadu. Takhle, my jsme udělali novou zahrádku. Vepředu, viděl jsem, jel jsem kolem. Jak vepředu, tak i vzadu hned za kuchyní. Mm-hmm. Tam jsou asi 3 nebo 4 stoly. Tam, to je ten vnitroblok nějaký. To je vnitroblok. Tam pak ještě je myšlenka taková, jak se dá vlastně dozvědět na tu zahrádku, že tam prostě je takovéhle hezký židlí, nebo co uděláme, taky nějaký posezení. Fakt jako chcem to ještě vytunit. A zahrádku jsme úplně oddělili. Je to zahrádka u Čápa, tak jak to vždycky bylo. Pení zahrádka. A točí sám pivo. A provozujete ji vy? Jasně, provozujeme, samostatná smlouva. Když je vepředu plno, tak lidi jako pošleme dozadu. A můžu si ze zadu dát burger, který se dělá v Goodies, nebo je to o nějaký domluvě? Je to asi o domluvě. Nikde to nepropagujeme, nechcem to ani takhle jako dělat, aby to bylo standardem, je to o domluvě. Je to o tom, že prostě, když tam v sobotu se navolí hodně lidí na obě, tak se s ním jako domluvíme. OK. Já myslím, že vyčerpávající. Nebo máš ještě něco, co bys rád dodal? Ne. Nějaký poděkování, vynadání někomu? Ne, já vůbec nechci nikomu nic dodávat, ne, super. Já hlavně přeju všem, jako, jak podnikatelům, tak všem lidem, co jako, si prošli touhletou dobou, zajímavou, nezajímavou, aby prostě se jim dařilo, aby už všichni prostě jsme to měli za sebou, aby už bylo prostě jenom to světlo před náma. Takže ať se všem daří a super ví. Jo. Náš pořad, nebo ne ani pořad, ale brand se jmenuje Kafe nebo Drink. Takže otázka je na tebe. Kafe nebo Drink? Určitě kafe. Určitě kafe. A jsi jakože nějaký fanoušek nějakého kafe, nebo ti je jedno, jaký kafe ti kdo udělá? No, tak to asi nechci říct. Mám rád dobrý, až jako poznám už kafe. Jako, takže piju určitě preso a malý a piju cappuccino. Jo, 3-4 za den dám. Marku, děkuju, že jsi přišel. Máme pro tebe takovouhle pamětní desičku. Akorát bohužel, teda, nebo ne bohužel, ale bohužel vůči nám, je tam napsaná i tvoje paní, ale doma si to vyřešte, jak chcete, super, máte super. To aspoň mezi dva. Děkuju, že jsi přišel, bylo to zajímavý a jsme rádi a hodně štěstí přejeme dalšímu podnikání. Tak jo, díky. Díky. Tak jo, děkujeme, že jste se koukali. Máme za sebou už 20. díl.
jeden z dalších zajímavých příběhů. No a vy neváhejte a stavte se třeba na výborný burger v Goodies Fresh Bistro, který naleznete v Výčině na Lidickém náměstí. Díky, mějte se, čau.